jste předsedou Asociace profesionálních klubů a teďko nově předsedou celé České asociace stolního tenisu. Jak se cítíte v této funkci? No, cítím se, na jednu stranu jsem rád, že to takhle dopadlo, na druhou stranu cítím velkou zodpovědnost a čeká mě hromadu práce a teď to na mě padlo a z té původní velké radosti mám částečně i obavu, jak to všechno dopadne, jestli ty úkoly, které jsme si dali, jestli zvládneme nebo sám osobně zvládnu. A můžete trochu krátce pohovořit o těch prioritách, které jste představil? No samozřejmě v první fázi jsou to peníze, kterých je obecně ve sportu nedostatek a hlavně ve stolním tenise. Pokusíme se sehnat nějakého generálního partnera, sponzora. Daří se nám to v APK, protože by se to nepodařilo pro celou ČST. Samozřejmě pokusíme se vyjednat i se státem větší podporu sportu, protože ten sport si to určitě zaslouží. Bude to asi nelehká práce, to cítím jako nejdůležitější věc a pak co cítím jako druhý pilíř toho programu je vlastně taková medializace toho stolního tenisu, zlepšení mediálního obrazu toho našeho sportu tak, aby prostě ten stolní tenis neupadal, aby naopak prostě se hrál všude, aby se o něm psalo, aby bylo hodně vidět a aby hlavně ty mladí lidi prostě se tomu stolní tenisu věnovali. A s tou medializací samozřejmě souvisí i propagace, to znamená co nejvíce rozšířit náš sport na školách mezi veřejností. Určitě to tak, nemíním tím podporovat náš stolní tenis v produktivním věku, to je hezký, ale to si může každý dělat sám pro sebe. Hlavně zaútočit na mladou generaci, aby ty lidi, ty rodiče, když se rozhodovali nebo rozhodují se kam dát to dítě, prostě aby se rozhodli pro stolní tenis, aby se nerozhodovali pro fenomén současné by třeba florbal a podobné sporty, aby prostě ten stolní tenis hlavně v tom mladém věku prostě, aby byl podporovaný z naší strany, aby ty mladé děti se tomu věnovali víc. A je známo, že na takovémto pilíři vyrůstá potom ten vrchol té pyramidy té reprezentace. Co si myslíte o naší současné reprezentaci? Já si myslím, že to není, že současný stav naší reprezentace není špatný. Jak mužská reprezentace, tak ženská reprezentace relativně na tom dobře, nicméně nemůže být uspokojený. A hlavně ta generace mladých hráčů je spíš taková náhodná, občas se objeví, jako je Tregler, Širůček, Obešlo, prostě je jeden dobrý hráč a ten cíl náš je takovej, aby prostě v těch juniorských nebo postjuniorských věkových kategoriích jsme měli mezi tou evropskou světovou špičkou několik hráčů, prostě, aby to nebylo na náhodu na jednoho hráče. A pak si myslím, že ten pilíř té reprezentace bude daleko silnější a ty úspěchy nepřijdou jakoby náhodné, ale přijdou pravidelné.